I won't let you do just one appendectomy. But I'm a man. But not a doctor. Can I talk to a doctor? You are talking to a doctor. Can I need a clicky pen? No. A sharp thing? No. There he is. Doctor! Somebody get secured. You can go back to your regular life, or you can know the truth about the universe. The choice is now yours. Takže dneska nad ránem jenom jeden příjem. Ale neměl by tady se mnou přece jenom někdo zůstat? To je pravda, předsedo. Nikki, you must know we cannot save them all. Why? Why? How about because this is the most important thing to ever happen in the history of the world? Proč se se mnou nedá žít? Káčo, proč se se mnou nedá žít? Já bych jim otravil to natáčení, opravdu, jestli takhle otravuju, že mi ty lidi, tak to se nedím, že jsou to nasraný.